Dobrý, horký, letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, jak jistě víte podle našeho programu, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vanda. Tomáši, vítej opět počasí u nás. Hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia a i tobě, Vladimíre. Jsem rád, protože, že jsi přijel zase, protože povídání s tebou je opravdu příjemný. A vždycky to uteče velice rychle a je to i dost poslouchaný, protože posluchači jsou zvědaví na názory předsedy strany, která je neustále označovaná nálepkami. Protože máme letní období, takže na ty současné politické scéně, co se týče dělnické strany, tak vy máte teďka klid před bouří, před krajským volbami. Dalo by se to tak říci. Samozřejmě měli jsme koncem června poradu, kde jsme tedy zhodnotili jak výsledky voleb do Evropského parlamentu, tak i jsme se začali bavit o těch volbách příštích, které nás čekají v příštím roce, tedy volby krajské. Takže určitě jsme probírali všechny možnosti. Teď máme, dalo by se říci, takovéto období klidu, prázdninové, kdy tedy jsou někteří na dovolených a podobně. Nicméně jsme vždycky připraveni, tak jako jsme třeba v loňském roce v letních měsících reagovali na události, které se udály v Dubí, tak jsme připraveni vždy, jak se říká, v takovém tom pozoru, a abychom byli schopni reagovat na to, co se uděje takového nového, zvláštního, na co by bylo potřeba reagovat. Takže určitě nespíme, ale jak říkám, teď je takové to klidnější období a velice mě těší, jak jsi zmínil, že ty naše pořady jsou poslouchány. Já mám, a musím říci, velice mnoho kladných odezev na to naše vystupování společné a vůbec na celkovou činnost Svobodného rádia, takže si myslím, že to je určitě fajn, když lidi mohou slyšet takto názory, které se jinde nedozví, které samozřejmě v jiných médiích nezazní, nemohou zaznít, a určitě je to dobře a říkám, sem do studia Svobodného rádia, já vždycky k tobě přijdu velice rád. To jsme na tom stejně. Dneska jsme četli na iDNESu, kdy jsi se vyjádřil k osobě primátora Hřiba, že by pražská radnice si zasluhovala defenestraci. Tenhle ten termín se používá velice často, zpívá se o tom v písničkách. Nikdo samozřejmě nemyslí na to, že tam skutečně se přijde a vyhází se lidi z oken. To je středověká praktika. Je to samozřejmě obrazně řečeno. Mě to až překvapilo, jakým způsobem se tomu dnes věnoval docela hodně čtený, je vlastně jeden z nejznámějších serverových portálů zpravodajských iDNES.cz. Takže já jsem na Twitteru okomentoval stav, kdy si budeme připomínat výročí pražské defenestrace. A 600 let, ano. A já jsem to okomentoval na sociálních sítích, konkrétně na Twitteru, slovy, že to bychom potřebovali i v Praze takovou svoloč vyházet, a dodal jsem k tomu ty odkazy na primátora a pirátskou stranu. Samozřejmě, že nikdo nemyslí to, aby DAF vtrhl na magistrát, na radnici a vyházel, jak říkáš, z okén, ale jde o to, že jsem reagoval vůbec na ten stav, který se děje v Praze, na tu politiku, která se tam prezentuje, a to není, teda musím říct, jenom pirátská strana, ale je to vlastně i to sdružení Praha sobě, je tam předseda TOP 09 pan Pospíšil, takže taková ta pochybná koalice, která v současnosti vede Prahu, a mě jenom napadá jenom takové ty bizární nápady, které se objevily v poslední době. Městské části v Praze si zvykly najednou vyhlašovat stav klimatických nouzí, to už udělala Praha 6, Praha 7, nápady pana primátora a jeho strany typu kontrolovat, kdo kde má prázdný byt nebo nemá pomocí elektroměrů, tedy špiclovat lidi a různé takové ty pochybné nápady, takže to byla ta moje reakce. No a proto mě docela překvapilo, jaká bouře se kolem toho strhla, protože si skutečně myslím, že by si Praha zasloužila lepší vedení a určitě i jiný směr, než jsme v současné době svědky. Takže, jak říkám, není to o tom, že bychom chtěli vyhazovat fyzicky někoho z okna,
a jenom mě napadají takové ty další výraziva a vůbec, které se objevovaly v poslední době, a to třeba v souvislosti s panem prezidentem, kdy vlastně zastupitel, tuším v Jesenici, nebo kde pan Lang tenkrát prohlašoval, že by byl potřeba prezident zabít a podobně, takové ty nesmysly, skvost ODSky, pan Novotný, starosta Řepory, to je opravdu exot par excellence, jo, který se vyjadřuje vulgárně na adresu jak prezidenta, tak některých dalších politiků. To je teda opravdu výkladní skříň Občanské demokratické strany, to, protože to jenom člověk kroutí hlavou. Takže a to se nic neděje vlastně, to je de facto normální, protože to jsou útoky vůči těm, kteří jsou nepohodlní. Ano, ano. Takže to je vlastně v pořádku, ale pokud vy prostě nějakým způsobem se zmíníte, že byste chtěl vyházet, jak já říkám, tuhle svoloč, no tak samozřejmě okamžitě jsou takovéto reakce. Mě tady pan primátor dokonce odepsal na tu moji zprávu na tom Twitteru a napsal mi v tom smyslu, že sice to moc spolu nesouvislo, ale napsal mi, že Praha je, nebo Česká republika, že je jedním z nejbezpečnějších míst na světě. No a já jsem mu odvětil, že to ano, možná zatím, ale určitě to není jeho zásluha. Ani to není zásluha Pirátské strany, že tady nemáme zatím takový rozklad, jako je v západní Evropě, ale paradoxně, a to prostě je fakt, to můžeme připisovat té železné oponě za komunistů, protože sem nenalezli Arabové a muslimové tak jako do západní Evropy. Tak oni sem nalezli, ale samozřejmě ne v takovým invazivním množství. Takže to byla naše komunikace a o tom byl i ten dnešní článek mediální na iDnes.cz. No mě tam zarazilo, já jsem si přečet diskuzi, mm-hmm. a zarazila mě tam jedna věc. Neskutečná hloupost, zapšklost, nesoudnost těch diskutujících. Hmm. To jsou lidé, kteří toho vůbec moc nevědí, nevědí souvislosti, ale protože se je teďka ve fóru na určité strany a na určité lidi nadávat, tak si přisazují. A další věc, ono, a teď jsme u té manipulace. Oni s námi manipulují i v tom, že pod každým článkem jsou nejdříve komentáře, které jsou vhodné pro mainstream, které bijou na jejich stranu. Mm-hmm. Až teprve dole, když jich je tam hodně, tak už se tam málo kdo dostane, ano. jsou ty komentáře, které jsou opačného mínění, pokud se tam objeví. Ano. Tomáši, jak vnímáš tu mediální manipulaci od mainstreamových serverů počínaje přes Českou televizi, Český rozhlas? Tak ta manipulace tady je nepochybně a podle mě i zvyšující se a narůstající. Skutečně je to taková ta, jak já říkám, mediokracie, kdy opravdu ty sdělovací prostředky ovládají a snaží se vlastně prezentovat ty správné názory a jak říkáš, i ty názory těch diskutujících a těch lidí, kteří s nimi souzní, no tak logicky takové názory jsou prezentovány. A pak máme případy, kdy máme třeba články, které na něco upozorní a samozřejmě se tam okamžitě objeví, že diskuze je zakázána nebo že byla zrušena, protože lidé tam reagovali celá v rozporu s tím, co by si autoři těch článků a vůbec těch vydavatelství přáli. Takže ta manipulace je obrovská. Já když vidím to zpravodajství České televize v posledních letech. Já ho nevidím. Já občas teda se dívám, já se přiznám, ne. Vladimíre, a musím říci, že to skutečně člověk se nestačí divit a říká si, to snad ani není možné, ale problém je v tom, že vlastně redaktoři zpravodajství České televize si de facto zprivatizovali. Oni si myslí, že ta televize je jejich a že jejich názory jsou ty správné, jsou objektivní a jsou tedy veřejnoprávní. A jedině možné. Samozřejmě. A já tady spatřuji určitou vinu v tom, že jestli si pamatuješ a určitě pamatuješ na tu televizní krizi v roce 2000. No samozřejmě. No tak to je prvopočátek podle mě, kdy se s tím potýkáme do dneška, protože tehdy stát nebyl schopen vlastně zasáhnout, vůbec udělat pořádek, protože tam se redaktoři vzbouřili proti právoplatně zvolenému řediteli České televize.
ať byl jakýkoliv, ať se nám to líbí nebo ne, já jsem neznal to pozadí, skutečně nevím, podle mě ten člověk chtěl asi nastolit jinou televizi a jiné informování, no a najednou se do toho začali míchat havlisté, politici typu pana Rumla tam nocovali a vlastně oni od té doby, od toho roku 2000, vlastně si tu televizi přivlastnili. Je to tak, ano. Takže to je ten problém, že skutečně Česká televize je dneska v rukou té úzké uzavřené elity z těch redaktorů, kteří tam nikoho jinak nepouští, pouští si tam do těch diskuzí pouze ty svoje vyvolené politiky, vidíme to v těch otázkách Václava Žvanila hodně v neděli, kdy teda já se přiznám, že jsem naposledy viděl kousek, když tam byl premiér Babiš, protože mě to zajímalo a musím říci, že já, kdybych byl na místě premiéra Babiše, a to se přiznám, a několikrát jsem to opakoval, že pana Babiše nemám rád. Není to můj jakoby šále kávy, není to člověk. Prostě, ale zase zopakuji to, co opakuji několikrát, respektuji to, že byl zvolen ve volbách, ať se mi to líbí nebo ne. Ale to, co tam proti němu předváděl Václav Moravec, no tak já osobně bych se v pozici premiéra otočil po 10 minutách a řekl bych, pane Moravče, tak to si tady moderujte sám sebe, ale tady u toho já nebudu. Prostě to byla tak neskutečná arogance, povýšenost, neustále poučování, co je správné, no něco otřesného, jak já říkám, Česká televize by potřebovala rozmetat ty struktury, které tam dnes jsou, nastolit úplně jinou hierarchii, jiné pořádky, anebo ať si to tam dělají za své, ať potom teda zrušme koncesionářské poplatky a žijí za své. Já nechápu, proč by měl například ředitel České televize dostávat prémie ve výši 2,5 milionu korun. Za co? Za ten šunt, za ten hnus, co oni tam vysílají? No to je něco neskutečného. Tak ono by bylo vůbec stálo za to, aby se politici, ale zase je to neprůstřelné, bohužel, už jsou tady snahy SPD, aby se stala Česká televize a Český rozhlas jako veřejnoprávní médium, tak aby se stala čistě státní příspěvkovou organizací s tím, že by se přestali platit poplatky, dostali by tabulková místa, tabulkové mzdy, dostalo by tam možnost kontrolovat NKÚ, nejvyšší kontrolní úřad, což teď není, je to úplně neuvěřitelné. A v podstatě by museli mít, a rada by musela být jinak zvolená, a v podstatě by museli mít to vysílání opravdu vyvážené. Jestliže tam dají 10 minut pana Kalouska, tak by tam na druhou stranu měli dát 10 minut pana Vandase. A prostě nebo někoho, kdo má podobné názory. No, pak by tady ještě, a to je také potřeba zmínit, bylo dobré prosadit tiskový zákon, který je například na Slovensku, kdy o tobě někdo něco napíše v novinách třeba, tak ty máš právo na vyjádření. To je tady taky. No ale pokud vlastně oni to neotisknou, tak vlastně ty už nemáš, protože jsou... Trestní oznámení. No jedině, ale víme, jak to tady funguje. Ano. Prostě to je neprůstřelné, takže skutečně to by chtělo určitou změnu, a zejména v těch veřejnoprávních médiích, Česká televize, Český rozhlas, vždyť si jistě pamatuješ, jaké bylo halo kolem kandidátů pana Semína nebo pana Jakla, když byli navrženi do těch kontrolních rad. Jenom proto, že jsou to lidé, kteří samozřejmě mají úplně jinou představu o řízení těch veřejnoprávních médií, tak okamžitě se stali terčem vlastně veškerých útoků, jenom proto, že mají ty názory, které mají. Přesně tak, já jsem tady minulý týden měl právě Michala Semína a bylo to něco otřesného, protože v podstatě jenom proto, že ho navrhlo SPD, jak ano. pana Jakla, ano. tak pana Semína. A byla veliká smůla, že do té rady ČTK, což je naprosto, mě by zajímalo, kolik našich posluchačů, kolik lidí v republice vůbec ví, co to je ČTK, a že tam je jakási rada a co je její úkol. Ano, ano. Jo, takže to je naprosto nevýznamná organizace, ale udělal se z toho politiku jenom, protože to navrhlo SPD. Bohužel chybělo mu 6 hlasů. Bohužel, já vím, ano. Bylo to těsné, no. A potom už se musel, nebo vyjádřil se Andrej Babiš tak, že
ho nepodpoří, takže se tam nedostal. Ale to je přesně všechno. Tady se děje, a to je moje otázka na tebe, jak vidíš vůbec politickou úroveň České republiky, co se týče vztahu politiků, médií, veřejnosti? No já bych to charakterizoval jako jedním slovem tristní. Protože samozřejmě politici, média, vztah k veřejnosti, politici vlastně jsou většinou svého volebního času naprosto odtržení od reality. Ruku v ruce s těmi spřátelenými novináři samozřejmě fungují, kooperují a pak se začínají o lidi vlastně zajímat pouze před volbami, kdy začínají slibovat všechno modré z nebe a podobně. Ale vůbec celková ta politická kultura, to je naprosto něco neuvěřitelného. A já mám pocit, že už se to stalo i takovou vlastně normou, že si na to mnozí lidé zvykli, že vlastně jim to ani nevadí, že ten člověk krade a že něco ukrát a prostě, že má jít ty či oné prostě různé aférky. Protože samozřejmě, pokud by ta politická kultura byla jiná, tak by drtivá většina těch politiků musela sama raději dobrovolně podat demisi a museli by zmizet politické scény, protože v tomto směru je ten Západ trošku někde jinde, kde skutečně máte třeba podezření na něco, tak ten politik raději rezignuje sám, ale u nás většinou ti politici se drží toho křesla zuby nechty, protože ví, že to je jejich jediná možnost, tak ještě mohou získat nějaké finanční prostředky a něco ještě urvat, dokud to zatím jde. A mně se hlavně nelíbí to, že třeba před volbami vám ti politici slibují, já nevím, jak říkám, všechno možné, modré z nebe, a po volbách na to okamžitě zapomenou a vlastně otočí třeba o 180 stupňů a najednou hlásají úplně něco jiného, což jsme tady ty v minulosti samozřejmě měli velice často. A pak mě ještě mrzí to, že ti voliči na to zapomenou také po čase. Že vlastně ty samé strany, které jim kdysi něco slibovaly, nesplnili to, tak dneska se tváří jako strany nové, že oni jsou lepší, než byly kdysi. Názorný příklad ODS. ODS, která tady prostě celá dlouhá léta kradla společně ze socany. To byly ruku v ruce, to jsou bratři v triku. Prostě rozkrádání těch různých dotačních fondů, těch afér, co byly, že jo, ROP, Severozápad a podobně. Vždyť to byli politici ODS a ČSSD, kteří to ruku v ruce rozkrádali. A vlastně dneska se ta ODS, a víme, jak vládla i v Praze, že jo, co se dělo, tak dneska se vlastně ta ODS tváří, jako kdyby za nic nemohla, že mají čisté ruce a že to s námi myslí vlastně dobře. No, ne? Protože tam nebyl tento vedoucí, nebo nepřece nebyl tam tamten. Ano. Jo, je to takže tak. prostě, jak já říkám, takže abych se vrátil k té otázce tvojí, takže ta politická kultura je podle mě samozřejmě velice nízká, ale svým způsobem na to máme vinu i my, občané, voliči, protože my si tam ty politiky volíme a my jim tedy dáváme důvěru a bohužel jako jsme často nepoučitelní v tomto směru. Tak ono to neplatí jenom pro Českou republiku. Samozřejmě. Ono to platí celosvětově. Určitě. Podívejme se třeba například Spojených států, kde tam teď probíhá fakticky občanská válka proti bílému muži, kde Určitě. To vedou čtyři černošky a ty tři z těch čtyřech černošek vůbec ani neměli původ v té Americe. Dokonce jedna z těch hlavních protagonistek si musela vzít za manžela vlastního bratra, aby dostala americké občanství. Mm-hmm. A mě zaráží, že ji nikdo nestíhá pro incest. Jo? Mm-hmm. A ta teďka tady tam bojuje proti bílému muži, proti Donaldu Trumpovi. Mm-hmm. Ale ono to není jenom tam. Podívejme se, co říkáš na tu situaci v Jihoafrické republice. Tam od té doby, co Nelson Mandela udělal převrat, tak přišlo o život mnohdy drastickým způsobem 40 tisíc bůrů, bílých, tedy starousedlíků. Co na tohle to říkáš? To, co říkáš, to je normální genocida bílých obyvatel v Jihoafrické republice. A nejenom tam. Ale víš, co je zarážející? Zarážející je to, že vlastně na to nikdo ze světových politiků nereaguje. Ne. Vyjma Ruska.
Ano. Jo, které na to zareagoval, nabídlo azyl těm farmářům z Jihoafrické republiky a ze Zimbabwe a podobně, kde se to děje, tak vlastně nikdo jiný na to nereaguje, je jim to vlastně jedno, ani Evropská unie, žádné bruselské struktury, žádní vrcholní politici vlastně neupozorňují na to, co se tam děje. Teď již končící britská premiérka Theresa Mayová, tak ta tam jela, tančila si tam s Černochy, ano. Takový ten polotanec, nebo co tam vytvářela. Takže to je ten rozdílný přístup, protože na jedné straně tady neustále slyšíš, jak máš pomáhat uprchlíkům, imigrantům, zachraňovat je na moři a já nevím, co všechno. A na straně druhé tady dochází evidentně ke genocidě bílých občanů a jenom proto, že jsou bílí, no tak nemají právo na ochranu. Proč? To je přesně to, co se děje dneska v Americe, to, co se děje prostě v rámci těch různých kampaní MeToo, nebo jak se tomu nazývá, MeToo, prostě takové ty pseudo různé aféry, kdy osočí jednoho herce, že zneužíval před 40 lety nějakou stážistku a podobně. Nakonec samozřejmě tomu herci, teď to byl ten Kevin Spacey, samozřejmě se nakonec on byl osvobozen, že nic takového neprovedl, to, co byl z čeho byl obviněn, ale ten herec už má zkaženou kariéru, pověst, už mu to nikdo nevrátí. A to jsou takové ty prostě aféry, které se dneska dějí, kdy vlastně se postupuje ruku v ruce proti těm, jak já říkám, tradičním pilířům toho normálního světa, kdy se začínají bortit takové ty tradiční principy, morální hlediska, vůbec to, co tady fungovalo po tisíciletí, tak je najednou špatně a máš tady moderní trendy, to LGBT, homosexualismy, různé úchylárny, prasárny, já nevím, co všechno. Podporované vrcholnými politiky. Ano, přesně tak. Různé ty pochody Pride a tak podobně. Takže naprosto zvrácené vidění světa a jak jsi zmínil ty Spojené státy, to je přesně ono, tam jde opravdu skutečně o boj proti bílému muži a také to byl obrovský šok, když před těmi 3 lety vyhrál Donald Trump a stal se americkým prezidentem, protože to se jim zbortily naprosto plány, které oni měli připravené pro již prakticky jimi to, ono to bylo prezentováno jako jisté vítězství Hillary Clinton, takže to si myslím, že skutečně byl šok pro tuhletu skupinu lidí ve Spojených státech a já si myslím, že Donald Trump má velkou šanci na obhájení toho mandátu, byť to bude mít asi nesmírně těžké a podle mě ten tlak před volbami se bude vůči němu stupňovat a budou se vytahovat zase takové ty aféry, že před 50 lety prostě někoho zneužila, osahávala a tak podobně. Takže určitě tu šanci má a sledujeme to dnes a denně. Ten boj je skutečně proti těm tradičním pilířům tohoto našeho světa a to, co nastupuje, to, co jde ruku v ruce s médií, vrcholnými politiky, no tak to je, jak já říkám, cesta do pekel. Ono to nejedná se jenom o politiku, ale máme tady další politikum a to je ekologie. Ano. Já jsem se teď s hrůzou zjistil, dvě věci. Za prvé, že ta 16-letá autistická, tedy psychicky nemocná holka, ta Greta, takže řečnila ve francouzském parlamentu a dokonce, že je navržena na Nobelovu cenu míru. No tak Nobelova cena míru to už úplně ztratila. To už stačilo prestiž. Ale kde to žijeme, když je všem rozumným lidem jasný, že tohleto dítě, 16 letech je, a ještě je to autista, víme, jak se autisté chovají, ano. Viděli jsme to ve filmu Rain Man, ano. Tak, že se z ní stane, nebo že z ní je dělaná celebrita, tak co na tohleto říkáš? No, já jenom zaprvé kroutím hlavou, nevěřícně teda, protože skutečně na tom se určitě spolu shodneme, že to je úplně něco neuvěřitelného, ale ne. Zase ona slouží k tomu cíli. Jo, ona je tím prostředkem k nastolení toho cíle, ona je najednou vybrána jako by ten symbol boje, kdy tady mladá 16-letá neohrožená studentka prostě někde seděla každý pátek za školou a bojovala proti klimatické hrozbě a podobně. Teď se to rozšířilo všude možně i v Čechách.
Proč najednou přes prázdniny nestávkují tedy studenti a nejsou v ulicích pátky? Kde jsou ty pátky? To teda se jenom hodilo pouze ve školním roce? Ano. To jenom ve školním roce se bojuje proti těm klimatickým změnám a hrozbě a dnes o prázdninách ne? No takže už z toho vidíme, že to je prostě účelová věc, která má posloužit k tomu, že se tady z ekologie... Víš co, já nemám nic proti ekologii. Samozřejmě ekologie je důležitá věc v našem systému životě, ale to, co se v poslední době kolem toho odehrává, kdy se to pojmenovává jakoby boj s tou klimatickou hrozbou, s klimatickými změnami, kdy vlastně se připravují naprosto nesmyslné a drastické opatření, které povedou ne k boji s klimatickými změnami, ale které povedou k omezení svobod občanů. K dalšímu zotročení občana, ano. Jo, k tomu to povede, takže tady nejde vůbec o plastová víčka, různé brčka a podobně. Mimochodem Donald Trump řekl, kupujte si moje brčka, začal je vyrábět a začal je prodávat jako sadu plastových brček. To mě pobavilo docela, když jsem se to včera dočetl. Ale tady jde o to, že se připravují právě další zákony, které povedou podle mě v horizontu několika let. A když jsem si četl dnes nebo včera tuším o tom, že Brusel připravuje další omezení aut ve smyslu, že budou jezdit nejdřív 30-kilometrovou rychlostí po městě, do roku 2030 zákaz všech aut s dieselovými motory a do roku 2035 zákaz všech aut, no tak je naprosto jasné, že to povede vlastně k omezení pohybu občanů. Oni chtějí docílit, aby ti lidé se nemohli prostě sednout do auta a nemohli si zajet, kam by chtěli, to s koloběžkou nebo kolem asi těžko pojedou na dalších 200-300 kilometrů daleko. Takže samozřejmě to povede k zotročení lidí, jejich svobod a také k tomu, že postupně se stane auto jakýmsi nedostupným prostředkem pouze pro vybranou úzkou elitu lidí, kteří budou mít ty takzvané elektromobily, což jsou samozřejmě neskutečně drahá auta, drahé věci, protože jenom ty baterie, které musíte měnit po těch najetých kilometrech, kdy vám skončí ta životnost, tak to je pomalu drahé stejně jako to auto. Takže je to cílené a je to snaha opravdu v rámci toho nového světového řádu ovládnout lidi, zotročit je a přizpůsobit je k obrazu svému. Přesně tak, já se jenom vrátím ještě k té Grétě. Mm-hmm. Ona prohlásila, a to si tam říkal, řekni to na mikrofon, jak co to prohlásila, že já jsem to nečet, ale tak, abych to nevěděl. Ona prohlásila, jsme se o tom také bavili, že vlastně ona je schopna spozorovat CO2, kysličník uhličitý, pouhým okem. Přátelé, já nevím, kdo je toho schopen, já teda to schopen nejsem, já nevím, jestli ty Vladimíre, ale ne, taky ne. Takže prostě už z toho důvodu si jenom tak člověk by asi poťukal na čelo a řekl si, no, ale zase jsme u toho, že prostě, že z takovéto holčiny, která je ve své podstatě asi chudák, se najednou udělá ten symbol, teď jí vozejí po světě, vždycky jí vystaví někde v nějakém parlamentu, někde v nějaké škole, potřásají si z ní ruce politici, protože to je moderní, ano. Jak říkáš, je navržena na Nobelovu cenu míru, já nevím čeho všeho, no prostě naprosté nesmysly, které by ještě před pár lety nebyly vůbec možné. A tady vidíme ten posun. Tady vidíme ten posun, že opravdu se z toho normálního světa přeorientováváme na ten svět těch nesmyslů, zvráceností a kdy vlastně ten každý nositel toho zdravého rozumu a názorů bude označen vlastně za nenormálního, protože se vymyká všem těm bláznům a šílencům, kteří připravují takováto a další omezení. Jenom k tomu, jak ona vidí vlastním okem CO2, tak musím, ona... Já se to musím smát. Ale ona totiž vůbec neví, o čem hovoří. Ona si to plete s výfukovými měvy. Když tam jede auto a je studené, ano, tak ten výfuk pouští tu páru, že jo, ty katalyzátory. A tohle to ona viděla. A tohle to je pro ní to CO2, protože to je nevzdělaný stvoření. Samozřejmě, no. Jo, takže to je něco úplně nenormálního, co se to tady děje. Ale zpátky k těm elektromobilům, správně to napsal Václav Klaus mladší, že elektromobily to jsou ty auta, které mají výfuky v elektrárnách. Ano, tak je ano, to velice, velice, velice vhodné, ale proč se nehovoří, Tomáši, o tom, že výroba elektroaut je
ekologicky mnohem a mnohem více zatěžující. Likvidace těch baterií je mnohem a mnohem ekologicky zatěžující tuhletu zemi. Takže teď jsem zase četl, co říkáš na tohleto. Koncern Volkswagen si vzal své dieselové auta a zjistil, že jsou dneska ty diesely udělané tak, včetně těch filtrů všechny, já jsem to četl na nějakých motorických stránkách Volkswagen, že jsou dneska tak neškodné jako elektromobily. Takže tady jasně vidíme tu snahu, jak jsi říkal. Přesně, ale víš co, že o tom už se nehovoří a to už nedostane, to se někde objeví jenom článeček. V motoristickém časopise. Ale už to nekomentují politici, už teda nereagují na ta zjištění a na vůbec ty výzkumy, které jasně prokazují, že tedy ten dieselový motor není vůbec tím hlavním znečišťovatelem, ale že to je úplně jinak. A samozřejmě, protože ten trend už je tak nastaven, ta cesta už je vytýčená a oni už nechtějí z té cesty, kdy tady prostě řekli, to je špatně, dieselový motor je špatný, to prostě nemůžeme používat, to musíme zakázat, tak nikdo už potom vlastně neřeší, k čemu dospějou ty různé výzkumné týmy, že to je úplně jinak. No přesně, to už se nepíše, protože to nehodí se do toho schématu nového světového řádu. Zrovna tak si, jak jsem zaznamenal takové ty návrhy a něco podobného, i vlastně o tom hovořili čeští piráti, že je nutné víc zdanit leteckou dopravu nebo ji omezovat nebo něco podobného. To znamená, že podle představ těchto zelených fanatiků a bláznů bychom potom zrušili i letadla, nemohli by se někam létat, protože vlastně oni někteří z těchto cvoků říkají, že teda létat nebudou, že tím šetří prostředí a já nevím co všechno. No prostě to jsou skutečně úplně nesmyslné věci, ale zase je to v tom trendu, který odpovídá tomu současnému směřování k té totalitě. No tak se to prostě nehodí a něco jiného, co už dokážou třeba ty výzkumníci vyvrátit, že to je úplně jinak, tak už se tomu prostor nedává a nebere se to v potaz, vůbec. Co se týče toho leteckého provozu, tak některý potentát z Evropské unie, já nevím přesně, kdo to řekl, ale prohlásil, že je naprosto nemyslitelné, aby si každý jouda koupil letenku a zaletěl si třeba na dovolenou. Rozumím, ano. Jo, že to letadla by měly fungovat pouze pro návštěvy státníků, politiků, ale nikdy, aby si to mohl koupit nějaký jakýkoliv řemeslník a jet na to. Takže toto říkali i piráti něco. Ano. A to znamená, že oni nám už budou zdražovat ty letenky asi i tak, abychom nemohli na tu dovolenou. Aby ti lidé nemohli cestovat těmi letadly, to je první věc. Budou omezovat automobilový průmysl. Samozřejmě už nikdo neřeší, co to bude znamenat v rámci nezaměstnanosti, protože víme, jak je automobilový průmysl provázán třeba konkrétně s naší ekonomikou. Ano. To je naprosto jasné, takže nikdo už neřeší to, že pokud takovýmto způsobem drasticky bude omezovat výrobu aut a vůbec stěžovat těm lidem, aby si to auto koupili, tak co to vůbec bude znamenat pro naši ekonomiku. A to je, jak já říkám, naprosto něco neuvěřitelného, ale zase, když si dáme dohromady jedna a jedna a vidíme všechny ty souvislosti, no tak to není až tak překvapivé, protože skutečně to směřování k tomu novému světovému řádu je tady naprosto jasné, evidentní a ta totalita, která se na nás řítí, tak to je to, víte, jako víš, já vždycky, když si vzpomenu na to, jak jsme volali v 89. roce a my si to pamatujeme starší, že jo, po svobodě, demokracii, no tak to, co se dneska děje, tak to vůbec nemá ze svobodou a demokracií nic společného. Ale hlavně my jsme volali o pluralitě. Ano, přesně to tak. To bylo módní slovo a dneska se pluralita, to znamená rozdílnost názorů, naprosto nenosí. Ano. Každý, kdo má trochu jiný názor než ten správný sluníčkářský, tak je nácek. Přesně a vem si, jak se prostě od těch třeba 90. let, které byly ještě relativně svobodné, když vezmu 90. léta,
Tak skutečně, kam jsme se za těch posledních, já nevím, 20 let, 25 let posunuli, že opravdu ty zákazy, nařízení, vyhlášky, když můžeme se podívat, jak člověku dneska státní úředník omezuje, já nevím, jaký si máš koupit kotel na topení, pak jaké má mít emisní, já nevím, limity, pak potom, co si máš vlastně koupit, jaké dřevo, uhlí, co je vůbec povoleno nebo není povoleno, za chvíli ti budou skutečně zakazovat i koupit si to auto, někam se vydat na dovolenou, takže opravdu to omezování těch svobod je naprosto zřetelné a přijde ještě doba, na západě už se to děje, kdy ti budou zkoumat, jestli nemáš náhodou některý byt prázdný, jestli nemáš nadměrné metry, jak a komunistů, kdy ti dávali, když měl člověk velký byt, tak nuceně, ti tam dávali nuceně osobu. A to se nyní bude dít, protože oni budou těm lidem zabírat byty a budou je dávat těm imigrantům, kteří tam jdou třeba do té západní Evropy. Takže to není vůbec zaprvé kapitalismus, to, co dneska vidíme. Ani to není tržní hospodářství, vůbec ne. A ani to není svoboda. Takže vlastně my jsme se dostali do daleko většího totalitního chomoutu, než jsme byli předtím, protože to omezení té svobody se posunulo tak obrovským způsobem, že dneska skutečně si musím říci, že a mnozí by mi dali zapravdu, říkám, zlatý komunisti, protože ty už měli svých starostí dost v 80. letech a to bylo úplně něco jiného, než co se děje dneska. Ono to není ještě dál. Oni dneska už budou kontrolovat, už mají na to dokonce nějakou směrnici, kontrolovat, kde a jestli smíš chovat prase. Ano. Jak a kde smíš chovat králíky nebo ano. Slepice. Ano. Jo, a bude to, ty šrouby se budou přitahovat přesně tak, jak to mělo naplánovaný ten nový světový řád, protože oni potřebují, Evropa byla bohatá, sebevědomá, hrdá a neposlušná. A to jsme, Vladimír, zapomněli zmínit ještě jednu důležitou věc a to je otázka peněz, kdy opravdu dojde za chvíli podle mě během několika let ke zrušení hotovosti a budeme platit pouze platebními kartami. No a samozřejmě takový člověk, který platí pouze kartami, tak je velice dobře kontrolován, co si kupuje, za co utrácí, kde byl, co tam koupil. No a když budeš zlobit, no tak my ti třeba místo blokace na Facebooku a na sociálních sítí dáme blokaci na 10 dnů a nekoupíš si nic třeba po těch dobu 10 dnů. Přesně tak. To jsou samozřejmě někdo může říkat, no co to ten Vanda splácá za nesmysly, ale já si myslím, že to je naprosto reálné. Už se to děje. Ano, já už tomu... Švédsko přechází na pouhé placení bezhotovostním stykem, mají na to nějakou lhůtu. A nejenom to, Tomáši, oni už tam začali plošné čipování lidí a ty lidi tomu tleskají. Já jsem četl vyjádření nějakých pracovníků nějaké počítačové firmy, kteří si to nemohli vynachválit a na závěr každému doporučovali, teda Švédům, ať si tam nechají do toho, mezi ten palec a ukazováček, ten čip dát, protože nepotřebujeme nic. Klíče od auta, klíče od bytu, PIN na kartu, nic, všechno tam má. Ale že je to pod totální kontrolou a že pokud bude držet hubu a krok, tak ho nechají žít, a pokud by se tam nějakým způsobem ozval, no tak mu zablokujou třeba to konto, i ten čip mu bude na nic a on chcípne hlady. Ano. Takže toto se na nás taky řítí. Jo, přesně tak. Jo, bohužel, když si to shrneme a vidíme všechny ty kroky, které se připravují, tak skutečně to je to, co mnozí asi z posluchačů četli, 1984 Orwell, tak to je přesně ono, k čemu směřujeme a bude to ještě horší, protože samozřejmě ta technika, ty technické vymoženosti budou stále více a více umožňovat kontrolu toho jedince. Jeho svobody omezíme na naprosté minimum a když budete zlobit, tak si nedojdete ani na záchod. Takže bohužel to je asi taková
nemoc příjemná vidina té budoucnosti a teď je na nás, co s tou budoucností my uděláme a jak se k tomu postavíme, jestli budeme těmi ovcemi a necháme si to líbit, anebo jestli ještě jsme schopni jako občané prostě určitého odporu a vzdoru a nastolení úplně jiných pořádků, které by znamenaly vrácení se k tomu normálnímu světu, jak já říkám. Samozřejmě to je možný v současném rozpoložení sněmovny a senátu a podle znění 50. článku Lisabonské smlouvy. Takže to v podstatě není realizovatelné odchod z Evropské unie. Ale je to přeci v rukách lidí. Ano. Pokud by volili strany, které mají ve svém programu referendum o vystoupení, a nejenom referendum o vystoupení, ale referendum všeobecné, ano. Obecné referendum bez před nějakých omezení, tak pokud tyto strany nebudou ve vládě, aby to prosadili, tak se z toho žaláře nedostane. Samozřejmě. Přesně tak, to je naprostá pravda a je třeba potěšitelné, že v těch volbách do Evropského parlamentu, když se podívám na tu Evropu jako celek, tak určitě posílili ty zdravé národní síly. Určitě je to fajn, že těch poslanců těch různých stran, které mají podobné názory na ten negativní vývoj v Evropě, tak je tam určitě více a ten blok těch národních stran je prostě naprosto zřetelně silnější. Teď je otázka, zdali ten trend bude pokračovat, zdali nebude pozdě potom samozřejmě za dalších 5 let a skutečně zdali nakonec si občané uvědomí to nebezpečí, které se na nás řítí, aby vystavili stopku těm vlastizrádným kolaborantům, kteří prostě připravují zánik Evropy. A to nejsou žádná silná slova, protože to je ten zánik nám skutečně hrozí ve smyslu zániku těch našich tradic, hodnot, to, co jsme tady budovali po tisíciletí a jak říkáš, Evropa ta vadila a vadí, protože samozřejmě je odtržená a byla trošku jinde, no tak vadila těm strůjcům toho nového světového řádu a vadí jim stále a proto je potřeba ty občany Evropy zotročit a trošku je dostat pod kontrolu, takže je to na nás. Je to skutečně na nás, jaký bude vývoj a zdali to připustíme nebo ne. A je to vidět už jenom na tom, kdo jezdil dříve před 20 lety do zahraničí na západ a jezdil tam i teď, tak vidí ten posun. No, ano, ano. Zatímco dříve, když člověk přijel do Londýna, do Paříže, do Amsterdamu, tak to byla města, o jejich čistotě bychom si mohli zdát. Já si pamatuju, že jsem jednou nesl vajgla v ruce přes celý náměstí, než jsem našel koš, do kterého jsem to mohl hodit, protože mi to bylo trapné to hodit na zem. A podívejme se, jak to vypadá dneska. Ano. Ale ono to, Tomáši, už je v podstatě i u nás. Podívej se, jdi se podívat večer na Václavák. No, Vladimíre, tam už bylo strach jít. Vladimíre, já jsem na Václavském náměstí shodou okolností bydlel od roku 1980 do roku 1997 přímo na Václavském náměstí a v těch 90. letech to samozřejmě ještě v takovém měřítku nebylo, jako je to dneska, jak o tom hovoříš. A určitě je to zase o tom, proč tam policie nedělá neustále zátahy tak, aby ty dílery drog prostě pochytali, aby je prostě eliminovali, aby to tam vyčistili. No je to proto, protože policisté ví, že ať dělají, co dělají, tak v rámci té politické korektnosti a těch nových pořádků je ta jejich práce vlastně zbytečná. Zbytečná, přesně. A ten policista potom má oprávněně pocit takové marnosti, že ať vlastně dělá, co dělá, tak ten člověk vlastně z toho vyjde úplně neposkvrněn a nic se mu nestane. A vysmívá a druhý den se mu směje do obličeje, že tam zase stojí a prodává si ty drogy dál. Takže to je prostě v ruku v ruce s tím, jak se vyvíjí vůbec ta společnost. A pokud jsme ve společnosti, kde vlastně začíná být normální prodávat drogy, fetovat, krást, korupce, mít tady nepřizpůsobivé parazity, kteří pobírají sociální dávky a nemusí celý život pracovat. A pokud se toto stává normou, no tak logicky na to musí doplácet ten běžný člověk, který se na to dívá, ale zase
vždycky před volbami jsem říkal, pojďte aspoň k těm volbám, i v těch lokalitách, kde se to dělo v rámci krajských voleb, komunálních voleb, pojďte k volbám a zvolte si ty politiky, kteří vám prosadí změnu těch stávajících pořádků a kteří vám to město pomohou trošičku zlepšit. Takže já pořád se vracím rád, třeba konkrétně k tomu Duchcovu na Teplicku, kde jsme teď druhým volebním obdobím jako z DSS ve vedení města a já si myslím, že tam se povedl skutečně husarský kousek, že to město se vyčistilo a dneska Duchcov je opravdu naprosto bezpečné město. A zase je to díky tomu, že jsme se třeba mohli podílet na realizaci toho našeho programu. Takže ty konkrétní určité výsledky jsou, ale když se podívám na to, na Českou republiku jako celek, no tak si myslím, že by ta čistota byla potřeba pořádná teda a že by bylo potřeba opravdu to vymést, jak já říkám, okamžitě všechno, protože, jak jsem dneska napsal, no, je to svoloč. Je to svoloč, ano. Podívejme se, vysvětlím, nebo jak si vysvětluješ, to, že jsou pořád tak ve fóru a preference vysoké Piráti, když se ví a všeobecně se to říká, píše, aspoň Alternativa, že Piráti vznikli, založili je Sereš, že předseda těch pirátských frakcí nebo stran v Evropě je muslim, žijící v Londýně, že nikde v Evropě neuspěli, jenom u nás v České republice, protože všichni prohlídli. Tomáši, jak to, že tihleti pro migrační, ano, pro fašističtí, ano, protože oni podporují Antifu, což je označená ve Spojených státech jako rasistická, ano, fašistická organizace, tedy teroristická. Kde se to v těch českých lidech bere, že jí pořád tolik věří? A nejenom mladí. Problém je v tom, že samozřejmě Piráti měli výhodu, že zdejší média, zdejší vlastně ti, kteří určují ten politický směr, takže si je vybrali jako nástupce za stranu zelených, za Věci veřejné, za takovou tu stranu, která se jim hodí velice do krámu, do fóra, protože velice dobře si určitě pamatuje, že Piráti původně byla strana, která bojovala proti cenzuře na internetu, což já bych s tím naprosto souhlasil. To je naprosto proti tomu by nemohl nikdo nic říct. Ano. Ale samozřejmě z toho původního programu se to naprosto vytratilo, zmizelo. A dneska ta strana prosazuje naprosto, jak já říkám, neomarxistické praktiky, které jsou v té západní Evropě, kdy je pro přijímání imigrantů, kdy je pro větší integraci Evropské unie, pro zapojení do Severoatlantické aliance ještě víc, pro federalizaci Evropy. Ale samozřejmě také si všimni, že před volbami se to v médiích moc neobjevuje. Že se neobjevuje o tom, že Piráti prosazují přijímání imigrantů, že jsou pro větší federalizaci Evropy, že jsou prostě pro ty zákony, které vlastně omezují svobodu jednotlivce. O tom se vůbec nehovoří před volbami. To se tak velice taktně pozapomene, upozadí, tak aby to nebylo do očí, že jo, a pak ti lidé to mají, jo, Piráti, to jsou vlastně ti mladí, sympatičtí lidé, tak my jim dáme oni, hlas. Puste nás na ně. No, oni je na ně pustili a dneska si rozdělují 100 milionové odměny, jako si rozdělovali ty ostatní předcházející strany. Vždyť je to naprosto stejné. A já bych řekl, že ještě horší, ano. Protože oni, ty předcházející strany, tam měli aspoň, řekl bych, znalé lidi, ano. Když tohleto jsou naprostí amatéři, oni neználci. Jestliže může předseda nebo člen parlamentu v televizi úplně vážně říct, že Masaryk by byl pro svobodný internet a navíc ona, ta moderátorka, to nepřejde, jako, tak to vypovídá úplně, ale on to potom říkal, že to říkal jako s nadsázkou ze strany, ale já na to koukal několikrát, to myslel vážně. Takže oni si tam nejenom, že si tam rozdělují ty prebendy, jezdí s rodinnými příslušníky na různé exotické zájezdy, prostě chovají se stejně jako ti papaláši,
kteří se tam chovali, že oni jsou naprosto stejní horší, než vlastně to bylo, a stále se tváří, puste nás na ně, my to uděláme. A ještě jsou blbější. A ještě jsou blbější, ano. Takže ono vlastně to je z bláta do louže. Prostě to je naprosto něco neuvěřitelného a pořád je tahle strana jako prezentovaná jako naděj pro Českou republiku, jaký jsou to mladí, nadějní chlapci a podobně. No, jak já říkám, prostě je to naprostá sebranka, která podporuje, jak už si řekl, Antifu, imigranty, prostě všechno to, co je v rozporu se zdravým viděním našeho světa a společnosti. No, je to vidět i na těch evropských poslancích, který tam dostala. A propos, viděl jsi ten klip, co natočila ta nová europoslankyně za Piráty, já nevím, jak se jmenovala. Ona to potom stáhla. Taková s tou fialovou hlavou? Nebo s tou fialovou hlavou, s kroužkem v nose, jak tam tu čáru, já nasávala ten kokain, ano, jo, nebo ano, to ano, ukulele zpívala tam. No, umíš si představit, že tohle reprezentuje Českou republiku. Víš co, Vladimíre, kdyby to nebylo opravdu k pláči, já bych se jí smál, no. Protože jako to je naprostá tragédie. To, co tam dneska máme, no. a co lidé tam umožnili vlastně zvolit. Jo, já jsem aspoň rád, že v těch eurovolbách uspěl třeba na Slovensku Marián Kotleba, že získali dva mandáty, že uspěli, jak říkám, ty strany národního zaměření, že ten blok se posílil celkově, protože když vidíš tohle, to, co se tam děje, tak to je naprosto něco tristního. A zase sice jsme zabránili, nebo pan premiér Babiš se holedbal, že zabránil zvolení toho Timmermanse do čela Evropské komise. No ale to, co tam je dneska Ursula von Leyen, tak to je, abych řekl, opravdu snad ještě horší, než cokoliv jiného. No, ono to jsou dva pohledy. To. Ona předtím zničila 3 ministerstva. Ano, ano. Totálně rozložila. Ano, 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 ona je naprosto neschopná. Bundeswehr, totálně rozložila. No. A proto já osobně jsem radši, že tam není Frank Timmermans, protože to je, nebo Franz, protože to je člověk, který je zaprvé nenávistný vůči V4. Ano, samozřejmě. Ten nás chtěl silou donucovat k braní migrantů, ale hlavně není tak, řekl bych, hloupej. Jo. A jo. To máš asi pravdu v tom smyslu, že ten by byl chytřejší a dělal by to trošku jinak. Jinak, než tato tady řekla hned na začátku. A jestli si pamatuješ, když tam nastoupil Jean-Claude Juncker, tak ten říkal takovýhle věci taky. A nakonec se to neudělalo. A tady už se hned zvedly některé státy, když ona tam v tom programu vyprávěla, jak se bude federalizovat a ano. Za 100 dnů a takovýhle věci. Já se domnívám, že ta volba paní, jak to říká Petr Hájek, Uršuly Lejnové, tak no, ono se to Lion se může čít Lane. Ano, ano, je to hezky řečeno. Jo, ano. Takže by mohla, určitě je lepší než Franz Timmermans. V tomhle tom směru asi se s tím dá určitě souhlasit. Takže jině tohle, ale jinak já jsem, abych se ti přiznal, tak dopadly volby do Evropského parlamentu tragicky. Já jsem byl přesvědčen o tom, podle těch předpovědí, co tam byly, že ty vlastenecké strany budou silnější, že budou mít minimálně takových z těch 751 poslanců aspoň 300. Mají 100, jestli se nepletu, 181. Takže to dopadlo hůř, než to dopadnout mělo. Například Geert Wilders se tam vůbec nedostal. Na druhou stranu se tam dostalo 34 poslanců Nigela Farage strany Brexit, ano. kteří v říjnu odejdou a tak dále. Jak ty hodnotíš výsledky z tohoto pohledu? Z tohoto pohledu? I z našeho, i z celoevropského. Samozřejmě, určitě, jak říkáš, mysleli jsme si, že ten nástup těch národních sil bude výraznější. On byl, ale ne tak. Ale ne tak, aby ano. Znamenal třeba určité zneprůchodnění těch různých legislativních procesů. Takže to určitě máš pravdu a s tím se dá souhlasit, že bychom si představovali ten výsledek daleko lepší a výraznější pro ty národní politické subjekty. Samozřejmě může nás těšit to, že ten počet těch europoslanců v tomto bloku se zvedl, ale
jak říkáš, bohužel to kormidlo toho směřování drží pořád socialisté, liberalisté, lidovci, prostě ti, kteří prosazují ten trend evropský, kterým se řítíme posledních 20 letech. Takže v tomto směru se s tím dá souhlasit, že to je určitě neúspěch, protože samozřejmě ideální by bylo, kdyby aspoň těch poslanců bylo 300-350, aby to byl opravdu blok silný, který je schopen konkurovat tomu směřování a který je schopen ledacos změnit. Otázka je, co bude za 5 let, je to dlouhá doba, jak se to bude vyvíjet. Já se obávám, že skutečně, když sleduješ vůbec ten trend a ten vývoj a i tu skepsi někdy těch lidí, takže skutečně nás čeká pořád těžký boj, který vedeme, že to není vůbec jednoduché, ale je to na nás, no, je to na občanech. Já bych řekl, že my ten boj máme, vedeme těžký boj, vedeme na dvou frontách. Za prvé vedeme boj proti takovým pirátům, to znamená vítačům, takovým socanům, ale za druhý vedeme boj i s nezájmem obyčejného člověka, který si neuvědomuje svou sílu tím svým množstvím. Bohužel, no. A nedává to najevo ve volbách. Ale pořád jsem přesvědčen, Tome, že my máme šanci ten boj vyhrát, že se máme šanci ta V4 ubránit. Vladimíre, kdyby jsme o tom nebyli přesvědčeni, tak asi tady nesedíme. Přesně tak. Věnujeme se každý něčemu jinému a spokojeně sedíme někde na zahrádce a čteme si noviny u vody a relaxujeme, užíváme si sluníčka. Takže určitě musíme být o tom přesvědčeni, že ta šance je na tu změnu, protože to bychom to jinak dělat nemohli. Já jsem přesvědčen, že tady v té V4 je ta změna. Já si myslím, že pokud se dá shodnout s tím, a já si myslím, že na tom se asi dá shodnout, podle mě ta západní Evropa je ztracená. Já taky si myslím. Ta, bohužel tam už nevidím šanci na záchranu toho, té části Evropy. Tam, když se podíváš, tak realisticky si musíme přiznat, že prostě tam jsou opravdu města, která dneska jsou pod kontrolou muslimů, kde oni vládnou sami podle svého, takže tam naprosto dochází ke ztrátě vlastně vlivu těch státních struktur a nemají tam šanci se vlastně uplatnit ani policie, ani armáda. To jsou prostě ty no-go zóny, které tam se neustále rozšiřují a fungují. Na celá města. Ano. Například ve Švédsku města Jevle, Malmö. Ano. To jsou města, která ovládají muslimové a já se domnívám, že Švédsko bude první islámskou evropskou zemí. Taky bych si to tak tipnul a jak říkáš, určitě si myslím, že tady jako šanci ubránit se jako V4 máme, že skutečně je dobře, že to Polsko velmi výrazně posiluje neustále vliv vlastně pana Kaczyńského. To si myslím, že je velice, velice dobře a konec konců myslím si, že to potvrdí i následné volby, které tam budou. Je dobře, že premiér Orbán se neustále drží vlastně v sedle. Trošku se tam snaží na Slovensku rozvrátit to směřování vlastně instalací do funkce prezidentky paní Čaputové. To je naprosto jasné a připravují podle mě liberálové velkou ofenzivu příští rok v parlamentních volbách. To už konec konců se potvrdilo i teď v těch evropských volbách. Tam si myslím, že to bude obrovská masáž, protože oni se tam bojí, že by tam samozřejmě mohl výrazněji posílit Marian Kotleba, což si myslím, že ta šance je tam velká, protože i v těch oficiálních průzkumech on už byl na druhé pozici a už mu tam přisuzovali 11-14%. Takže to si myslím, že tam bude zásadní, skutečně zásadní boj o Slovensko v příštím roce. No, já jsem zeptám se tě, myslíš si, Čaputová je loutka se rešet? Ano, to povídat, je naprosto jasné. Protože ji nikdo nezná, ale je prezidentkou. Ale myslíš si, že bude mít nějaký vliv házet nebo možnost házet vidle do té V4, nebo že to bude jenom takový No, otázka je právě, podle mě ona může házet vidle samozřejmě, ale otázka je, jaké budou ty výsledky těch parlamentních voleb, protože tam je jasné, že tu hlavní roli tam má premiér. Ano. Takže pokud by se podařilo získat funkci premiéra pro člověka, který je pro spolupráci V4 a pro tu integraci těch našich států pokračujícímu vzdoru vůči tomu bruselské centrále, tak si myslím, že ta šance je obrovská. Pokud by se jim podařilo instalovat do funkce premiéra liberála typu Čaputové nebo někoho jiného, no tak samozřejmě to bude asi složitější. Uvidíme. No, já bych si přál, aby to samozřejmě pokračovalo v tom, že
budeme spolupracovat i na. Já bych se nejenom, že bych to přál, já v to doufám. Já taky doufám, samozřejmě. A nejenom to, ale už jsou tady informace o tom, já jsem se 25. dubna bavil s dvěma poslancema bulharské té sněmovny, ano. To jsou taky vlastenecké strany, a oni mi tam říkali, že byli tam i vystupovali tam taky, tak mi říkali, že oni mají zájem na to připojit se k V4, stejně tak, jako se má zájem připojit Srbsko a další země. Není vyloučeno i Rakousko, i když tam u pana Kurce si nejsem tak jistý, tam budou volby, tak uvidíme. No, nicméně, vážení, máme 20. hodinu, zase ta hodina utekla. Utekla jako voda. Takže vy můžete psát dotazy na pana Tomáše Vandase, předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti, na telefonní číslo, známé telefonní číslo 731 720 756 a ve čtvrt na 9 můžete i volat. A my se budeme teďka občerstvit, protože opravdu to, jak má být. Přesně tak. A ve čtvrt na 9 se budeme těšit zase na slyšenou. Slyšenou. A jsme zase tady. Tome, ještě jednou. Hezký večer posluchačům Svobodného rádia. A protože přišlo hodně SMS-ek, dotazy, tak začneme s nima. Dobrý večer, pánové. Vás poslouchat je pohlazení po duši. Jakého prezidenta by rád viděl pan Vandas na hradě po panu Zemanovi? A jakou letní dovolenou preferuje? Zdravím zrající víno pana Vandase, Michal z Brna. No, děkuji za tu otázku. A zrovna my jsme se o tom i bavili teď o přestávce. To je taková opravdu schoda a ten soulad, kdy jsme skutečně říkali, kdo by byl takovým vhodným kandidátem na prezidenta po současné hlavě státu. A určitě jsme se shodli na tom, že proč by to nemohl být prostě třeba současný europoslanec pan generál Blažko. Já si myslím, že to by byl určitě člověk, který by se tam vyjímal velice dobře, protože má dobré názory. Já jsem se s ním potkal shodou okolností tady při setkání přátel Svobodného rádia. Bylo to fajn, byli fajn lidé, fajn atmosféra, bylo to velice příjemné. A tam si se s tím přece pobavil? Tam jsme se bavili spolu a já jsem i řekl, že určitě bude fajn, když takový lidé, jako je pan generál Blažko, budou sedět v Evropském parlamentu a budou reprezentovat Českou republiku, protože to si myslím, že je určitě dobře. A proč by tedy takový člověk nemohl za pár let, prostě za 3,5 roku, kdy nás čekají potom prezidentské volby, kandidovat na hlavu státu? Já si myslím, že určitě to si dovedu velice dobře představit. Tak já už jsem to psal na Facebooku. On to sice neví, já mu to řeknu až příští týden, až tady bude. Ale každopádně já už teď budu dělat všechno pro to, aby pan generál Hynek Blažko vešel do ještě většího povědomí občanů České republiky, protože když si představím, kdo by mohl stát proti němu, tak si myslím, že měl velkou šanci. Pro mě osobně a pro celé Svobodné rádio je jediným kandidátem vhodným na budoucího prezidenta generál Hynek Blažko. Takže na tom se taky určitě shodujeme. Přesně tak. Tak zdravím, pánové, skvělé vysílání. Klimatická Greta alias Gretenka spíše trpí FAS, Fetal Alkohol Syndromem, čili maminka pěkně chlastala a poškodila zdraví dcerky. Celkem to odpovídá, stačí se na tu kávárenskou poběhlici podívat. Můj dotaz na váženého hosta. Všiml si pan Vandas, jak se v Praze rojí arabáši, třeba v Paládiu? Jsou ale všude. Neví, co je to zač a co... Pardon, a co proti tomu podniká? Díky moc, Petr z Prahy, PS. Zlatí čestí cigáni, tahle černá, škodná je jiná liga. Samozřejmě, že si toho člověk všímá, ono ruku v ruce s tím se objevují neustále ty zprávy, že byl zadržen kamion s některými imigranty, že prostě se to objevuje na našem území a určitě ten počet narůstá, to je konec konců vidět konkrétně v té Praze, to si myslím, že je naprosto nepřehlednitelné a bavili jsme se o tom centru Prahy, kde to je naprosto viditelné i v těch nákupních centrech a podobně, takže samozřejmě ten trend je tady, konec konců
Nevím, jestli někteří z posluchačů mohli vidět i nedávno a dnes se o tom také psalo konkrétně na iDNESu třeba, jak si ty dvě muslimky myly nohy v Karlových Varech v tom Řídle tam. Takže samozřejmě to také o něčem vypovídá. A co proti tomu dělat nebo jak proti tomu bojovat? Já si myslím, že o to se snažíme, aspoň já teda svojí činností tak, jak mohu, ale samozřejmě nejsem ve vládě a nejsem ani v parlamentu, takže ta pozice je stížená. Já si myslím, že určitě všichni, kteří jsou vlasteneckého smýšlení, by měli v tomto směru pracovat naplno, aby jsme tomu zabránili. Takže se k tomu vrátíme. Teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Já zdravím vašeho hosta, pana Vandase. Dobrý večer. Chtěl bych znát jeho názor, že i Trikolóra, kterou představuje momentálně mladší Václav Klaus, tak celkem jako je dobře vnímá a vstřícná vůči členům vaší strany. Děkuji za odpověď. Neschranou. Neschranou. Děkuji za tu otázku. Samozřejmě o Trikolóře Václava Klause mladšího se začíná mluvit hodně v poslední době. On sám řekl, že chce hájit zdravý selský rozum a ty zdravé názory ve společnosti, že chce hájit svobodu jednotlivce. Samozřejmě to, co když to někdo řekne, tak já bych si přál, aby to tak bylo, protože o té svobodě a o tom, jak nám mizí a jak se stáváme otroky postupně, tak o tom jsme se hovořili a bavili i v té první části dnešního vysílání. Takže samozřejmě pokud vzniká politická strana, která má za cíl hájit svobodu jednotlivce, tak já určitě nejsem proti. Uvidíme, jaká bude realita, uvidíme, jaké budou ty první kroky, ale jinak samozřejmě, když já čtu třeba a rád čtu ty pondělní sloupky Václava Klause mladšího na internetu, tak to jsou názory, které samozřejmě s nimi musí normální člověk souhlasit a určitě tam nenajdu nic, co bych si myslím z 95%, jak jsem to někde prezentoval, co by se mi nelíbilo, takže já si myslím, uvidíme. Určitě je lepší, když vzniká takováto politická strana, než aby nám tady vznikla nová TOP 09 nebo nová strana STAN a noví Piráti a Zelení a takto, takže pokud bude čím víc lidí, kteří prosazují tyto zdravé názory, o kterých se tady bavíme, tak tím lépe. Takže uvidíme. Uvidíme, bych, co nám přinese budoucnost. Já bych to ohodnotil, ten průnik asi 60%, protože já teda pana Václava Klause hodlám pozvat k nám do rádia, jestli mi vyhoví, tak uvidíme. A hlavně pan Václav Klaus mladší, stejně jako jeho otec, bývalý prezident Václav Klaus starší, je proti přímé volbě prezidenta, je vůbec proti přímým volbám, je tvrdým zastáncem parlamentarismu, i když jsem ho neslyšel se vyjádřit, že by podporoval snahu ODS o zrušení přímé volby prezidenta. Ale jinak je proti referendu, a jinak je proti přímým volbám, protože tvrdí, že veřejnost není dostatečně informovaná, aby mohla o takhle vážných věcech hlasovat. Ale na druhou stranu bych viděl stranu Trikolóra, pana Václava Klause mladšího, jako eventuálního potenciálního partnera k jednání třeba parlamentu, jak s dělnickou stranou, tak se s SPD, protože říkám, tam je dost bodů průniku. A určitě ještě, Vladimíre, tě doplním o tom, že určitě bychom si přáli, aby třeba v poslanecké sněmovně byla Trikolóra než STAN, TOP 09 a samozřejmě Lidovci, takže to by bylo určitě fajn, kdyby došlo k takovému střídání stráží, takže uvidíme, co nám přinese budoucnost. Ano, tak mi dali zapravdu, ale ježiš, tady to vemu od začátku. Pane Václave, Kamenák Václav, jestli můžu poprosit, nepište mi tak dlouhé SMSky, to je strašně dlouhá SMSka, to já tam nemůžu číst, protože to je hrozně, hrozně moc dlouhé. Já musím vzít kratší dotazy. To je lepší zavolat potom. Potom je to hrozně dlouhé, to je na tři zprávy.
Co říká pan předseda na boj proti klimatickým změnám? Vladimír Jirásek, Pardubice. Tak o tom jsme hovořili v té první části. Samozřejmě, jak říkám, boj proti klimatickým změnám se změnil v boj proti svobodám člověka, jednotlivce, a je to skutečně velké nebezpečí, protože jak jsme si tady v té první části vyjmenovávali, vlastně všechny ty body, co se začínají uplatňovat nebo co se připravují, no tak jednoznačně to směřuje to tady, před čím tady varujeme, omezování svobody jednotlivce. Takže já mám pocit, že ten boj s klimatickými změnami se stává takovou tou záminkou a zástěrkou k tomu, aby to byl boj proti nám normálním lidem. Takže určitě varujme se takovýchto aktivit a držme se toho zdravého rozumu. Já jsem možná ještě radikálnější, protože mám rád historii, tak já třeba vím, že ve 14. století bylo 7 let sucha. A tak dokonce jsem viděl vytesané smírčí kříže s Bohem, aby, kde byly ty letopy, kdy pršelo jenom, takže to není vůbec nic jako zvláštního tady u nás. Stejně tak jsem v starých letopisech viděl na vlastní oči, že byly takové výkyvy, že třeba v květnu napadlo 20 cm sněhu, nebo tam bylo napsáno po kolena sněhu, a nebo že tady byly vedra, až ptáci padali na zem. Takže to není všechno určitě, jenom moderní dobou. Určitě všimně si i Vladimíre, jak se samozřejmě na tom přiživují ta média, protože snad není den, aby se neustále nehovořilo o tom, jaké nás čeká sucho, jaká je mapa sucha, já nevím co všechno. Já nepamatuju, že toto by bylo před x lety, že by se takto pořád zkoumalo. Strašilo. Vlastně. Ano, to je pořád to strašení. Teď budete mít nedostatek vody. Jak už jsem se také dočetl, vlastně připravují se i návrhy ústavních zákonů dokonce, které budou de facto znamenat, že oni vám vyvlastní prostě třeba studnu, kterou vy máte a je vaše, a vy jste si ji zbudovali. No tak oni vám ji vyvlastní a bude to státu. A stát bude rozhodovat, kolik budete moct používat vody a kolik ne. Takže to se všechno připravuje a zase to jde v ruku v ruce s tím, o čem se bavíme, že se tady připravuje to omezování těch svobod jednotlivce člověka. A veškeré klimatické změny ty rozpoutal před lety tehdejší viceprezident Al Gore. Ano. A veškeré tyto klimatické změny jsou, řekl bych, záměrně zveličovaný, ano. Protože to jsou ty periody a jsou jenom jakoby bičem na to, aby lidi si sami zatleskali na daleko větším zotročení. O ničem jiném to není. To je jako když Vladimír se neustále straší, že naše populace vymírá a stárne a že musíme tedy přijímat ty imigranty, abychom se udrželi, a konec konců to velice dobře popisoval Vlastimil Vondruška ve svých historických knihách, kdy prostě řekl, že naopak, že když ta populace se zmenší vlastně a bude nás mín, tak to není nic rizikového. To vůbec není nic špatného, prostě je to určitý cyklus, který prostě přichází a který prostě nemůže a nemusí znamenat žádný zánik. Jenom prostě je to určitě, co se opakuje a co v té přírodě a v tom životě prostě bývá. Navíc podívejme se na takzvané Husákovy děti. Ano, to jsem já. Ono záleží, moje dcery taky, záleží na politice státu. Pokud stát bude dělat pro mladé lidi s dětmi vhodnou politiku, výhodnou politiku, ano. Budou ty mladí lidé mít jistoty, sociální jistoty a nebudou se bát, že by přišli o práci, o místo, o hypotéky a nevím co ještě, tak se budou rodit děti. A podívejme se na současné Maďarsko, co dělá Orbán pro Maďarsko, pro rodiny. Tak další otázka. Dobrý den. Za LSNS se do Europarlamentu dostal poslanec Uhrik a soudce Radačovský. Probíral jste tento úspěch Slováku s panem Kotlebou? Díky, Marek od Pardubic.
Ano, bavili jsme se o tom a samozřejmě pana Uhlíka znám a byli jsme hodně na různých akcích společně, takže tomu jsem také poblahopřál k tomuto úspěchu. Pana Radečovského osobně neznám, ale určitě si myslím, že to bude erudovaný člověk s velkou odborností a navíc člověk, který se nebál vystoupit proti bývalému prezidentovi Kiskovi. Takže určitě je to úspěch pro Mariana Kotlebu a je to fajn, že se jim to povedlo. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady František z Moravy. Já bych měl dotaz na pana Vandase. Pane Vandas, vy jste byl odsouzený za pravdu, protože jste poukázal na nachystanou migraci do Evropy. Prosím vás, požádal jste o revizi toho rozsudku, protože jste měl pravdu, v podstatě jste měl pravdu, ono se to naplnilo. A pak ještě bych chtěl poukázat na jeden případ. Pamatujete si na ty chachary ze Slezska, jak proveli ten žářský útok s rasovým podtextem na tu romskou rodinu a ta malá Natálka to odnesla. Oni údajně dostali do životí bez možnosti odvolání. A na rozsudku, na přípravě obžaloby se podílala advokátní kancelář Tomáše Sokola ve spolupráci s policií a státním zastupitelstvím. No a dostal to na starost soudce, starý mladenec, který žil ze Smečkou Jezevčíku. A odstupem času od vynesení toho rozsudku spáchal sebevraždu. Takže ten pán ho hrozilo svědomí, že byl donucen něčemu, co nechtěl, a spáchal sebevraždu. Mm. Takže mě by zajímalo, jaký máte na to názor. Mm-hmm. Děkuji za vaše dotazy. Tak já postupně... Já se s váma loučím a poslechnu si vás na rádiu. Dobře, nashledanou. Já děkuji za ty otázky a vezmu to tedy postupně. Ano, odsouzen za výrok v roce 2009, který jsem pronesl na prvomájové demonstraci za tu již dnes legendární vlnu tsunami, kdy jsem varoval před imigrační vlnou tsunami, že nám tady ničí vše krásné a co je nám krásné a drahé. Takže za to jsem byl odsouzen k podmínečnému trestu. Vlastně já jsem byl potom ale z rozhodnutí prezidenta republiky amnestován, to byla ta amnestie hodně propíraná mediálně z roku ledna 2013. Klauze. Ano, Václava Klauze staršího. Takže vlastně ta amnestie mě vlastně de facto postavila do role, že jsem prakticky nebyl odsouzen, že jsem byl naprosto očištěn v tomto směru. Takže já jsem ani nemohl potom už žádat o revizi nebo v tomto směru podniknout právní kroky, protože prostě ta amnestie mě toho cejchu odsouzeného zbavila, vyčistila, takže v tomto směru samozřejmě jsem byl očištěn. Nicméně ukazovalo se, že jsem měl pravdu a konec konců o tom, o migrační vlně tsunami a hovořil i později pan prezident Zeman a další politici, takže myslím si, že ta retorika byla potom naprosto shodná a já to beru i konec konců v tom smyslu, že jsem byl vlastně mezi prvními, který takovýmto způsobem vystupoval proti migraci a proto jsem také jako první samozřejmě se mi snažil stát klepnout přes prsty a snažili se nás zastrašit a mezi to zastrašování patřilo i to odsouzení právě za výroky a odsouzen jsem byl nejenom já, ale i další mí straničtí kolegové. Takže to byla represe ze strany státu a co se týká té další kauzy, jak jste zmínil, ten žhářský útok ve Vítkově, tak ti lidé byli odsouzeni ne k doživotním trestům, ale k trestům 20 až 25 let. Vlastně, takže
Myslím si, že teď budou mít příští rok, tuším snad už za chvíli někteří polovinu trestu za sebou. Já určitě musím říci, že odsuzuju jakékoliv takovéto žhářské útoky a něco podobného, to si myslím, že je naprosto jasné. Víte, že se snažili do toho vlastně vtáhnout i dělnickou stranu, že nás vláčili médii, že to jsou naši lidé a podobně, takže ta kampaň proti nám byla obrovská a naprosto nechutná. To bychom se tady museli bavit. A nepravdivá. Samozřejmě. To bychom se tady museli bavit ještě hodně, hodně dlouho, abychom vyjmenovávali všechny ty věci. A já jsem konec konců rád, že tady Svobodné rádio prezentovalo tu knihu 15 let boje, kterou jsme napsali s Martinem Zbelou, protože tam jsme to naprosto jasně popisovali, všechny ty události, které se děly. Takže mimochodem kniha ještě je, takže kdo máte zájem, tak si o ní můžete napsat. A proto říkám, to byla nechutná, špinavá, lživá kampaň vůči nám a že ten soudce potom spáchal sebevraždu, to já se přiznám, že nevím, ani jsem to nevěděl. Samozřejmě těžko vidět to pozadí, které tam je, nakolik on byl tlačen do těch rozsudků. Každopádně, že stát měl zájem, aby to bylo odstrašující, to bylo naprosto jasné. A to, jak říkám, to bylo naprosto nechutné, co se kolem toho dělo i ve vztahu k dělnické straně. Takže určitě, jestli měl potom výčitky svědomí, těžko říci, ale nedivil bych se, a že se na tom podílel i pan doktor Sokol, no konec konců pan doktor Sokol se podílel a zastupoval stát i při rozpušťování dělnické strany, takže on samozřejmě byl v tom velmi aktivní a byl v tom angažován. Takže tolik jenom k těm dotazům, které měl posluchač. A máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Vandase, pane Kapale, posluchač Palo Valenta. Dneska jsem četl zajímavý článek na Parlamentních listech a souvisí to s tou kriminalitou na Václavském náměstí. Jmenoval se pane pražský primátor, během půl hodiny nám 10 černochů nabízelo drogy a sex. Co s ním uděláte? Takže doporučuju všem, je tam i video k tomu. A já jsem se chtěl jenom tak jako zeptat, protože před časem měli tam asi v roce 2016 jsem slyšel jaký rozhovor s vídeňským taxikářem. A ten tam poznamenal takovou zajímavou situaci, že v jednom takovém okrsku, já nevím, jak oni to tam mají na okrsky nebo na nějaké městské části, tam měli ohromnou kriminalitu migrantů. Ohromný prodej drog, prostituce a tak dále. A v Turánu, jak tam zrušili, protože oni měli nějak snižovali stavy a rušili určitý okrsky, tak tam zrušili i policejní stanici. A světe div se, rázem se vymizela i veškerá kriminalita migrantů. Jo. Takže já se chci ještě na to konto zeptat. Nesouvisí náhodou ta kriminalita s tím prorůstáním toho, že třeba v tomhle tom článku v těch Parlamentních listech tam udávali třeba případ, že tam nějaký pasák prodával prostitutky, černý pasák prodával prostitutky cizincům a projelo tam auto policie a oni si jenom tak lehce zamávali. Rozumíte? Policajti vůbec nic nedělali. A teďkon ještě trošku tak jako na to konto ještě chci poznamenat, že v Holandsku, teďkon jsem asi tento týden četl zprávu, že tam zaznamenali, že tam strašně prorostla ta kriminalita do těch špiček, do té policie. A teďkon ten závěr z toho, jestli oni, když ucítí ty policajti, že nemá cenu proti ním nějak bojovat, protože ta kulturní fronta, ta multikulturní fronta vlastně jim nedává šanci jednat správně, tak oni si jakoby přehodí na jiný ten režim a začnou těžit z té migrace. Rozumíte mi? Ano.
Ano, ano, to tak bylo už no. ve Spojených státech za prohibice. Ano, ano, přesně to. Já to je přesně to naprosto jasné. Ano. Ano. Takže třeba my se můžeme takhle překvapovat nad tím, že primátor říkal, no o tom já, protože tam byl článek s ním a tam on říkal, no já vlastně o tom nic nevím, to slyším od vás poprvé, protože tam nějaký pán mu to říkal. A on říkal, no to snad nemyslíte vážně, no. No a přesně oni to tak asi dělají, jo, protože nejenom tady Vídni, ale i v Berlíně tam prostě ty policajti... Pane Pavle, máme tady hrozně moc otázek, já bych prosil o stručnost. Končím, takže jestli se můžete k tomu vyjádřit. Děkuju, mějte se na shledanou. Já jenom v krátkosti, samozřejmě pokud ten policista a policisté získají ten pocit marnosti, že vlastně a dělají, co dělají, nic se neděje a stát vlastně de facto nekoná a oni mají ti dealeři drog a prostituce všechno volnou ruku, no tak ten policista logicky, protože samozřejmě se postaví do té pozice, že vlastně je mu to jedno, nestará se a mnohdy z toho profituje prostě i finančně, že přimhouří oči. To prostě tak je a jak už tady bylo řečeno, Vladimír tady řekl ve Spojených státech za prohibice prostě všechno, to takto fungovalo a fungovat bude, takže pokud nebudou skutečně represivní nástroje, ve smyslu nekompromisního přístupu vůči těmto lidem, no tak potom určitě se nehneme z místa. Já bych řekl jenom jednu věc. SPD interpelovalo na ministra vnitra kvůli prodeji drog na Václaváku, takže tam přišly zásahové jednotky jiný policajti než ty, kteří tam slouží. A pozatýkali jich asi 20 nebo 30, no a druhý den se tam objevili jiný, anebo ty samý. Takže takhle asi. Také další otázka. Ano. Zdravím. Socani s Hrabišem se chystají zaplavit náš trh práce dalšími Ukrajinci a ještě nařídí zaměstnavatelům, aby je platili lépe než české zaměstnance. Jak se díváte na toto vlastizrádné jednání? Honzík z Pardubic. No tak já už jsem to okomentoval vlastně, když vláda toto schválila, že to je naprosto nechutné a nehorázné, co se tady připravuje, protože přece nemůžeme upřednostňovat cizí zaměstnance před těmi našimi, tím, že jim ještě budou zaměstnavatelé nuceni vyplácet vyšší mzdy. Proč? To skutečně si nikdo neuvědomuje, to nebezpečí, že dnes se neustále hovoří, že máme nedostatek pracovních sil, že tedy máme velký deficit, že potřebujeme zaměstnance z ciziny, ale nikdo už se nepozastaví nad tím, že co bude, až tady samozřejmě se dostaví zase v rámci ekonomického cyklu ekonomické zpomalení, krize, bude to znamenat prostě zpomalení těch firem, výroby, všeho, tak co potom s těmi zaměstnanci uděláte. Kam je pošlete? Oni sami nepůjdou pryč. To je prostě hrozba, která tady je, protože víme, jaké problémy jsou s cizími pracovníky a podívejme se na některá města, konkrétně třeba západočeská Plzeň, kde prostě dochází k neustálému napadání Plzeňanů ze strany rumunských nebo bulharských pracovníků, takže to je velké nebezpečí a je to skutečně riziko. Takže to já naprosto odsuzuji a považuji to za, jak už bylo řečeno, vlastizrádný krok, protože to je nesmysl. S tím já naprosto nesouhlasím. A ta krize podle pana profesora Staňka by měla přijít, jestli ne letos, tak příští rok. Ano. A bude prý ošklivá. Hmm. Takže my bychom museli živit i tyhle ty migranty. Samozřejmě, ano. Z našich daní. Další otázka. Zdravím pana Vandase i vás, pane Kapal. Lajenová zničila Bundeswehr, proto začala být reálnou hrozbou pro politiku Merkelové. Nešlo o hloupost Lajenové, ale o potlačení vzpoury. Zdraví Jirka z Varů. Pan generál Blaško je i můj a naší rodiny kandidát na prezidenta České republiky. Takže to gratulujeme. Je vidět, že se shodneme v tomto směru určitě. Samozřejmě já se přiznám, že neznám úplně do detailů tu činnost nebo nečinnost, nebo jak se tam prezentovala paní Lajenová. Ano, víme, že to její funkční období v těch pozicích, ve kterých byla, tak bylo skutečně, dalo by se říci, za tragické. A nakolik byla záměrně sem přesunuta,
No, uvidíme, co to bude znamenat v rámci fungování Evropské komise, ale upřímně, já si nedělám iluze, že by to bylo ke zlepšení vůbec celé Evropské unie a vůbec ve vztahu vůči nám, k České republice a V4. Já si myslím, že ti politici, ať už jsou z Německa, Francie, Belgie, všichni ti vysocí úředníci v rámci Bruselu, to už je naprosto odtržený svět od reality. Oni si tam žijí podle svého a skutečně jim nezáleží na té Evropě jako celku. Tam ale může... hlavně oni mají averzi vůči východní, střední a východní Evropě. Jinak, jestli nešlo o hloupost, ale o potlačení, tak na to je otázka příští týden v pátek. Od pátku za týden tady bude Zdeněk Chytra. Můžete se ho, pane Jirko, zeptat, protože ona třeba Lajenová, namísto toho, aby zajistila dodávku náhradních dílů na vojenskou techniku, tak se věnovala intenzivně prosazení těhotenských šatů pro příslušní z Bundeswehru a pro dodržení genderové vyváženosti velitelského sboru. Šla tak daleko dokonce, že sama posuzovala jednotlivé střihy těch těhotenských šatů. Tak jestli tohle měla být spoura, a přitom tam, když potom ty tanky jeli na cvičení, tak tam nedojeli. Takže nevím, já bych spíš řekl, že než spoura, byla hloupost. To hloupost. No, mě to ani nepřekvapuje, teda se přiznám. Tak je další. Dobrý večer. Jo, takhle, volal Luboš. Aha. No, vidíte, to teďka nevím, který to byl. No, tady. Zdravím vás oba pánové. Pane Vandasi, vaše mládežnická organizace Dělnická mládež začala s hlídkami zaměřenými na bezpečnost. Jak tyto aktivity hodnotíte? A proč podobné hlídky nedělá třeba SPD? Děkuji, posluchač z Prahy. No, tak to je tak, otázka na tom. Já si myslím, že samozřejmě ty hlídky, se kterými se nyní prezentuje Dělnická mládež, tak to si myslím, že je určitě záslužná činnost. Předně musím říci, že nikdo z těch členů hlídek, které se pohybují v některých městech, tak určitě si nedělá vlastně ambice na to, aby on dodržoval nebo dbal na dodržování pořádku. Spíš jde o to, aby ta hlídka třeba upozornila policii České republiky na to, pokud něco zjistí, pokud něco vidí, že je potřeba řešit. Takže to si myslím, že je taková vlastně občanská aktivita, po které tak voláme a po které se neustále, o které se píše, že by lidé měli být aktivní. Takže v tomto směru já to určitě vítám a já si myslím, že nebudu hovořit za SPD, ale zase si myslím, že je určitě výhoda, že my můžeme být třeba v tomto směru v ulicích a zase SPD může interpelovat a prosazovat návrhy zákonů v poslanecké sněmovně, protože určitě to je velice důležitá věc a tam zase vidím smysl samozřejmě té parlamentní práce. Takže pokud toto spěje vše společně k tomu cíli, aby se něco u nás změnilo k lepšímu, tak je to jenom dobře a pokud my budeme moct být nápomocni i třeba takovýmto krokem ke zřizování hlídek a dodržování pořádku, tak si myslím, že to je určitě ku prospěchu nás všech. A jak už jsi zmínil, začalo to v Duchcově právě těmi hlídkami. Ano, my jsme byli v Duchcově, kde jsme měli také vlastně hlídky před volbami v roce 2014. Jsme tam pomáhali. A tam byly problémy nějaký v tom Duchcově? Tam byly obrovské problémy. To začalo už v roce 2013 obrovskými demonstracemi, napadením toho manželského páru Cikány. Tenkrát se to medializovalo. My jsme tam svolávali demonstrace. Bylo tam tisíce lidí na těch demonstracích. Skutečně byla tam vyhrocená atmosféra. Podařilo se to vlastně, že jsme uspěli v těch komunálních volbách v roce 2014 a od té doby si myslím, že ten Duchcov skutečně nastartoval tu dráhu úplně někam jinam a dneska, když se podíváte na Duchcov a podíváte se před těmi 6 lety, kdy se tam v létě právě v roce 2013 děly ty demonstrace a protestovali se tam proti té nečinnosti místní radnice a vůbec tomu, co se tam děje, jaká tam je špatná bezpečnostní situace, tak dneska byste to město opravdu nepoznali. A to není nějaké vychloubání, to je prostě realita. Každý, kdo chce, ať se tam zajede podívat a myslím si, že to město se opravdu změnilo k lepšímu. Já jsem taky od té doby, popravdě řečeno, nečetl
nikde o nějakém incidentu. Ano, Dukcově. Ano, v Dukcově byl opravdu skutečně, já mám pocit, že snad, to by mi asi potvrdil náš radní, že snad za rok 2018, že tam nebylo žádné loupežné přepadení nebo nějaký trestný, násilný trestný čin, prostě nic se tam v tom městě nestalo. No a říkám, začalo to těmi dělnickými hlídkami. Ano, začalo to přesně tak. My jsme tam pomáhali, snažili jsme se tam na to upozorňovat. Prostě byla to nějaká občanská aktivita, která byla reakcí na ten, na ten stav, který tam v tom městě neutěšený panoval. Takže nyní se snažíme, ano. Vysvětli ještě, jakým způsobem ty hlídky působí, protože jsem tady četl na mainstreamu, že ty hlídky to jsou rabijáci, kteří se jdou prát, já nevím, co ještě, tak jakým způsobem ty hlídky samozřejmě fungují? Vemte si, že to jsou prostě třeba mladí lidé, kteří jdou po městě, po těch lokalitách, mají třeba na sobě reflexní vesty nebo pásky a kontrolují, dívají se, co se děje ve městě, co se děje na ulici a pokud třeba vidí něco, já nevím, pokud by někdo někoho napadal nebo nějakým způsobem někdo ničil třeba veřejný majetek, něco rozbíjel, no tak samozřejmě jeho úkolem je nikoliv, jak říkám, napravovat tento stav, ale zavolat třeba městskou nebo státní policii, tak, aby okamžitě ta policie konala. To si myslím, že je taková ta aktivita, která je potřebná, takže určitě... Žádný bojůvky mlácení tam. Ne, určitě, aby si někdo nepředstavoval, že chodí po ulicích s baseballovými pálkami a já nevím, něco podobného. Samozřejmě, že ne. Jsou to lidé, kterým záleží na tom, aby ty ulice byly čisté a bezpečné. To si myslím, že o to nám jde především všem. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já zdravím vašeho hosta, vás pane Kapale, a zajímal by mě názor... Já nevím, s kým hovoříme. Promiňte, ale... Já vám to poslu nakonec, prosím vás. Jo. Já bych rád věděl ze začátku, s kým hovořím. Dobře, Luboš, jmenuji Luboš. Jo. Pane Luboši, s váma já hovořit nechci, protože člověk, který na mě na webu Aeronetu sprostě nadává, ale opravdu sprostě, tak nemá v našem pořadu co dělat. Tak. Další. Ano. SMSka. Mhm. Hezký večer, pane Vladimír, a srdečně zdravím Tomáše Vandase. Děkuji. Výmluva Václava Klause mladšího, že veřejnost není dostatečně informovaná, není na místě, jako na přímé volby. Ano. Než abych propagoval zrušení přímých prezidentských voleb a proti všeobecného referendu, tak bych v první řadě se zabýval médií. S pozdravem Miloš Budský. A PS, generál Hynek Blaško je i u mne horkým kandidátem na prezidenta republiky. Tak to je dobře, že to má takovou tu odezvu. Samozřejmě, určitě já si myslím, že dneska by nikdo, a já myslím, že ani mladý Klaus by dneska neprosazoval, ani neprosazuje podle mě zrušení přímé volby prezidenta. Ne, ale tam... Ne, říkal, já jsem někde četl o tom, promiň, že stiskáču, že to nepovažuje za rozumný názor. Samozřejmě. Ale každopádně je proti přímým volbám, rozumím, dalším proti, referendu ano, a tak dále. Proti jo, přímé demokracii. To samozřejmě, že jsou znaky, že by chtěli zrušit přímou volbu prezidenta, to jsme i zaznamenali. Od pana Fialy. Pana Fialy z ODS, protože samozřejmě oni jsou nespokojeni s tím, kdo je dneska na hradě, tak to se jim nehodí. Proto by chtěli o tom rozhodovat. Dovedu si představit, že kdyby tam byl jejich člověk v uvozovkách, takže by bylo všechno v pořádku. Člověk, který by plnil ty jejich příkazy a choval by se tak, jak oni by si představovali. Sluníčka, Havloidi a ta pražská kavárna. Takže samozřejmě to jim vadí, proto se i připravuje ta ústavní žaloba na pana prezidenta, takové ty další nesmyslné kroky. Jak říkám, já jsem byl vždy zastáncem a naše strana přímé volby prezidenta už od roku 2003 jsme to měli v programu, když jsme poprvé vystoupili na veřejnosti, když jsme založili dělnickou stranu. Jsem rád, že tento bod máme zaveden. Určitě si myslím, že je potřeba i uvažovat o dalších přímých volbách,
ať už třeba starostů, primátorů. Myslím si, že to určitě by bylo hejtmanů. To si myslím, že by bylo také určitě dobře. Konec konců na Slovensku to mají. Takže v tomto směru si myslím, že to není od věci. Takže já jako člověk a jako předseda politické strany jsem určitě zastáncem té větší přímé volby, prostě o tom, aby lidé mohli v tomto směru rozhodovat sami, aby prostě měli větší pravomoce. Já se zeptám ještě na jednu věc, ano? Co se týče toho programového prohlášení. Jak se dívá dělnická, já vím, že se proti na to, ano. Ale jak se dívá dělnická strana na naši účast vojáků v zahraničních misích? Teď nemyslím jenom tam, kde jsou vojensky, třeba v Afghánistánu, v Iráku, ale my máme i pozorovatele v dalších 13 nebo 11 misích, třeba v Mali a v různých z těch. Jak se díváte jako strana na tohle, že se motáme za jiný cizí zájmy? Vladimíre, my jsme vždycky byli proti a rozhodně jsme to odmítali. My jsme strana, která prosazuje odchod ze Severoatlantické aliance, z vojenských struktur, zcela určitě. Jsme proto, abychom prosazovali větší neutralitu naší země, abychom skutečně se začali chovat na svém suveréně, abychom si rozhodovali o nás sami, ne aby o nás rozhodoval zase někdo jiný. Takže my to odmítáme a on si to málo kdo uvědomuje, ale ono nás to stojí obrovské finanční prostředky, ano. Protože to platíme my. My tam vysíláme ty vojáky, my to máme v rozpočtu, my prostě to financujeme. A já skutečně nechápu, proč bychom měli mít pozorovatele v Mali, proč bychom měli mít vojáky v Afghánistánu, proč bychom se měli vněšovat do záležitostí, do vnitřních záležitostí jiných států. Vždyť my přece jsme země, která zažila okupaci, ať již za války německou, anebo potom v roce 1968, když přišla sovětská vojska nebo vojska Varšavské smlouvy, abychom byli přesní. A určitě jsme to nevítali značením drtivá většina národa, takže já si myslím, že my působíme v té podobné roli, jakou jsme zažívali a naši vojáci jsou tam vlastně v rolích okupantů a nenamlouvejme si, že jsme tam nějací mírotvorci a že tam pomáháme udržovat mír a bojujeme proti teroristům, nebojujeme, prostě je to takový stav, že vždycky tam vyšleme pár vojáků, kterým dáme tu nejlepší výzbroj, protože jinak je zbytek armády v naprosto tristním stavu. Takže, jak říkám, my to rozhodně odmítáme a ty peníze, které bychom ušetřili, kdybychom nevysílali ty vojáky do těchto zemí, tak bych viděl naprosto uplatnění těch financí naprosto někde jinde. Nemocné děti, seniori, to jsou oblasti, které nás pálí, kde máme velké problémy s financováním různých sociálních domovů, domovy pro seniory, zaplatit ty lidi, kteří se starají o nemocné, staré lidi. Takže to si myslím, že by bylo potřeba. Mám tady další SMS-ku. Ahoj Vladimíre, moc zdravím i pana Vandase. Jeho názory jsou povětšinou i mými. Akorát si někdy říkám, zda jeho úsilí v této době před bouří není marné. Marné. Ale ve světle prognóz profesora Staňka zvažuju, že doba dělnické strany sociální spravedlnosti ještě možná nastane. Co si o tom myslíte, pane Vandasi? Píše náš kamarád a věrný posluchač Josef Říška z Budějic. Já děkuji za tu otázku a děkuji za ten názor. Samozřejmě, kdybych si to nemyslel, tak nedělám to, co dělám. To by prostě nešlo, protože pokud nemáte přesvědčení a pokud nemáte víru v to, že jste schopni něco změnit, společně jsme schopni něco změnit a předělat, tak určitě bychom tady, jak říkám, neseděli. Takže já v to pevně věřím, ale jestli to bude prostřednictvím dělnické strany nebo někoho jiného, víte, důležitý je skutečně ten cíl. Cíl, já budu vždycky bojovat proti tomu, co se dnes děje, kam směřujeme, vždycky proti tomu budu vystupovat, budu aktivní, budu se snažit se svojí stranou dělat maximum. Takže samozřejmě děláme to už konec konců 16 let, a ta činnost je dlouhá. Já jsem nastartoval svoji politickou dráhu v polovině 90. let.
kdy jsem tehdy působil u republikánů, u parlamentní politické strany. Tehdy jsem začal sbírat první ty politické zkušenosti, takže skutečně už se v té politice a ty Vladimíre konec konců taky pohybujeme už několik desetiletí, by se dalo říci, už to skutečně je kus života. A ono vás to trošku poznamená, že v tom smyslu, že v tom dobrém, že prostě jste tím nasáklí a chcete pořád pokračovat a chcete pořád něco dělat a bojovat proti tomu, co se dnes ve společnosti děje. Takže i když nás ocejchovali velmi výrazně, negativně, lživě, prostě přesto si myslím, že jsme lidé, já i další mý kolegové v dělnické straně, kterým záleží na naší zemi a kteří chtějí usilovat co největší míře o to, abychom tady skutečně zachovali tu naši zemi pro další generace. Takže věřím, že ta budoucnost bude naše, protože bez té víry by to opravdu nešlo. Ona, politická práce, jsou rakety, takové komety, abych tak řekl, létavice, meteority politické, které vyletí, jsou tam jedno období zhasnou. Pak jsou stálice, jsou taky umírající hvězdy, VIS, TOP 09, ODS. Ale já teď použiju citát Gandhiho, který 40 let bojoval za samostatnost Indie při kolonizaci té země Angličany. A on říkal, já nebojuji puškou, já bojuji myšlenkou. O to je to delší. A nakonec to tedy se podařilo, i když paradoxně byly tam 100 000 mrtvých, protože to bez té války nešlo. Ano. Ale co tím jsem chtěl říct, když jsem vzpomněl toho Gandhiho, že to je běh na dlouhou trať a nemá cenu ztrácet síly. Ale teď se tě ptám jinak. Tomáši, jak by se zachovala vaše strana, dělnická strana, kdyby, dejme tomu, v příštích prezidentských volbách ti sluníčkáři nominovali, a já se toho obávám, dalšího generála, pana generála Pavla. Já teďka nevím, co je Petr Pavel nebo Petr Pavel. Co by, taky jsem dostal tu otázku, co by dělal, kdyby tam byl na jedné straně Petr Pavel a na druhé straně třeba Drahoš. Já doufám, že taková situace nenastane. Taky. Doufám, že ne, pro Boha, protože to vůbec takto se nedokážu představit. Protože samozřejmě ani jeden, ani druhý. Bychom nemohli volit. Ne, to bychom opravdu nemohli volit. Přesně to bychom opravdu nemohli volit, protože ani jeden z nich pro mě není volitelný. To je prostě reál a já se obávám, že pan generál Pavel, a já už jsem o tom hovořil už, já nevím, asi před půl rokem nebo před 3/4 rokem, tak se obávám, že skutečně bude vybrán těmi vyvolenými, aby on prostě se pokusil dobít hrad, protože on je zastáncem těch správných názorů, ano. Je velmi vyhraněný proti Rusku, ano. Je silně probruselský, silně proamerický, myšleno Severoatlantická aliance, takže je to naprosto člověk, který je prověřen těmito kruhy, který je jim zcela oddán, samozřejmě už nehovoří o tom, že byl v KSČ a o tom už se jaksi nezmiňuje, ale obávám se, že to bude velmi, velmi výrazný kandidát právě těchto kruhů. No, takže se můžeme dočkat třeba souboje generálů. Třeba to bude souboj generálů a já v tomto případě bych zvolil jednoznačně a myslím si, že jsem se i takto dnes vyjádřil. Já si myslím taky a většina národa si myslím. Ano. Pardon, že bychom ho asi volili. Vážení přátelé, ještě poslední SMS-ku vemu tady. Ano. Dobrý večer, pánové, moc vás zdravím. Jste neuvěřitelně krásní lidé. Děkuji, Eva Svobodová. No, tak teď jste mě opravdu rozesmál, já si teda jako neuvěřitelně krásný nepřipadám, ale děkuji. Myšlenkově. Teď jste mě teda velice naladila na zbytek večera, takže odcházím z tohoto studia nejen jakoby velmi dobře naladěn při posluchači, ale i teda budu se cítit i krásně. Teda. Tak, paní Evo Svobodová, děkujeme vám a přejeme vám, aby se vám i naše další pořady líbily. Tomáši, díky, že jsi si udělal čas. Já také děkuji. V srpnu se zase ozvu. Určitě, budu se těšit a hezký zbytek a užívejte si léta, díky. No a protože jsme se bavili o tom nebezpečí, tak si pustíme písničku, která o tom hovoří.
Já se s vámi ze studia loučím a přeji dobrou noc.